Nejlepší lyže, vosky, rozbory sněhu i počasí. To všechno musí zajistit odborníci ze servisních týmů. S moderní technikou vyjížděli celý minulý týden na tratě v okolí Nového Města, na kterých bude už od příštího týdne šampionát v biatlonu probíhat. Snow is minus 3. Before we start the test, we make a picture from the snow and then we take the snow temperature, the air temperature, the snow and the air humidity. This is important for documentation of the conditions. Ráno začíná v přípravně lyží, ale většinu času stráví technici v terénu. Téměř 3 hodiny dopoledních rychlostních zkoušek, celé odpoledne na tratích a 30 kilometrů v nohách. I to patří k práci servismena. Technici testovali na 40 párů lyží, ty přitom vypadají na pohled stejně. Liší se pouze povrchem skluznice. Price is included binding 540 euros. Yeah, it's very expensive for one pair. Německý tým neponechává nic náhodě. Ještě před závody hodlá testovat další lyže, vosky a jiné vybavení. The next week come another team, the biathlon technician team, and test the next skis and the next waxes and the other things. Ze 44 přihlášených využili nabídku volných tratí zatím jenom 2 týmy. Pro většinu jsou novoměstské podmínky známé ze světového poháru. Už vidí, na čem se pojede, jaký byly sněhy, takže navíc je čas ještě před závodem, že většinou přijíždějí 4-5 dní před závodem, takže je dost času otestovat a štěstně předtím třeba nové vosky speciálně pro mistrovství světa nebo nové kolekce lyží, nové struktury. Závodníci začnou do Nového Města přijíždět začátkem příštího týdne. Hned první den mistrovství jsou v plánu smíšené štafety mužů a žen.